nejčastější činnost odhánění much. Zase tak nesmrdím. Thank you.
čemu to přirovnat. Ale jakoby tu chuť celkem znám. Je to takový něco mezi kokosovým sukem a třeba lučákem, nevím. Já začnu tudy. A to je kanole s čím? Nevím. S ořechama. A není to moc sladký, takže předpokládám, že tam bude mascarpone, nebo ricotta, nebo to, co to má být. Tohle je klasická creme brulee.